Václav Michalský, Estomihy, část první, kapitola čtvrtá. Ach, to byl vynikající světle šedý angorský svetřík s šálovým límcem, ozdobeným po krajích tmavě fialovým proužkem z téže vlny a se stejnou tmavě fialovou ozdobou na manžetách. A tmavě fialová blůzka z hedvábí a polovlněná tmavě fialová sukně pod kolena. Všechno bylo na pražském bleším trhu. Ale chodit tam měli sověští důstojníci a vojáci kategoricky zakázáno. Proč? Ale kdo ví, tenkrát byla na spoustu otázek, jen na odpověď nepatří se. Stejně všichni chodili. Zákaz je zákaz, ale život je život. Alexandra si také nemohla pomoct, tak strašně se jí chtělo na bleší trh. V pondělí 16. prosince 1946 přivezl vojenský kurýr z armádního štábu dopis pro velitele nemocnice, ze kterého vyplývalo, že jak sám velitel Ivan Ivanovič, tak Papikov, jeho zdravotní sestry Natálie s Alexandrou, tak Herakles Solomonovič budou v nejbližších dnech převeleni k další vojenské službě do tajné nemocnice v Moskvě, do Alexandřiny rodné nemocnice. Alexandra to nemohla svěřit druhým lidem, například sympatickým Češkám, co pracovali v myčce nádobí, aby jí vybrali nějaké oblečení pro ní nebo pro někoho jiného, ale ne pro mámu. Vybrat dárek pro mámu mohla jen ona osobně. V tom byla ta potíž. Každý den v nemocnici vyprávěli o pražském bleším trhu nové zázraky. To už se nedalo vydržet. Alexandra se rozhodla promluvit se známou světovlasou Marisiou, napůl Polkou, napůl Češkou. Za prvé byly stejně velké a podobně stavěné a za druhé Marisia si již dávno vyčlenil Alexandru podle příjmení Dobrovskaja a chovala k ní zjevné sympatie, považující za vlastní. Alexandřina prosba byla v tom, že Marisa ji musela nejen doprovodit na bližší trh, ale i přinést domova padnoucí civilní oblečení. K tomu ještě podle českých měřítek přišla zima, takže kromě šatů a šátku by se ještě hodilo nějaký volný kabátek, ale bez bod se Alexandra rozhodla obejít. Vyřešila to tak, že si nechala své důstojnické boty. Kdo by si jich všiml? Marisa slíbila vyplnit vše co nejlépe. Teď už zůstávalo vybrat jen den a vyzásobit se zbožím na výměnu. Americkou šunkou, cukerínem, cigaretami a vaječním práškem. Peníze tenkrát nebyly v kurzu. Lidé se chovali z nedůvěru jak sovětským, tak českým nebo americkým. Když se Alexandra Alexandrovna dožila pokročilého věku, začaly se v její vlasti takové výměnné obchody nazývat bátrem a určitou dobu tu nejhladovější po zrušení sovětské vlády a její výměny za antisovětskou se to praktikovalo v velkém objemu. Odjezd do vlasti byl nařízen na sobotu 21. prosince a 19. ve čtvrtek pozvali Papikova, aby vystoupil se závěrečnou přednáškou na Karlově univerzitě, takže Alexandra měla den bez operací. Dlouho přemýšlela, jestli má říct o nadcházejícím výletu staré Nataše, nebo radši ne. Když jí to neřekne, vznikne spousta nepříjemností. A když řekne, jak se bude Nataše chovat? Řekla. Bála se, že jí Nataša poví, že je nána a vynadá jí. Ta se ale zamyslela, usmála, a rozpačitě řekla, závidím, kdybych měla mámu naživu. V každém případě buď extrémně opatrná. Dokumenty si sebou neber, bude to tak lepší. Jedna věc je opuštění posádky a druhá důstojník. Ale to jsem nevěděla, že ti umřela máma, řekla Alexandra. Žijeme jako ve snu, promiň. Dělej, převlíkej se, uniformu a dokumenty nechám u nás. Pod krytím staré Nataši se Alexandře a Marisie podařilo nepozorovaně vyklouznout dříve připravenou skulinou za mandloní. Dali jen na stranu dvě prkna, opřená o jejich slavný plot natřený námořnickou modří, který byl známý po celém okolí. A jakmile byla děvčata venku z nemocničního dvorku, stará Nataša vrátila prkna na místo. Vpřed, děvčata, provedu! Zasalutovala Alexandra.
Batohy měly nabité americkými konzervami, cigaretami, suchary, sirkami a balíčky cukerínu, vším, po čem byl na bleším trhu hlad. V té době krásné, bohaté oblečení, obuv, nábytek, nádobí, nemovitosti a dokonce zlato ztrácely na ceně. Na prvních pozicích byly chléb, sůl, tabák, sirky, léky, kroupy a cukr nebo cukerín. Vždycky to tak bývá za války a nějakou dobu po válce. Potom se všechno pomalu vrací do starých kolejí a vnučce to připadá jako pohádka, že za 2-kilogramovou konzervu americké šunky vyměnila jí babička starobylý zlatý prsten s modrým safírem z sběratelské ceny a ještě navíc dala náhrdelník z velkých živých zářivých perel. Z nemocnice to bylo na bližší trh kilometr pěšky, pokud jste znali cestu. Marise ji znala. Přesně uprostřed přehrazovala cestu čtvrt vyhořelých, pororozpadlých nájemních domů. Již dávno nikomu nevynášeli nájem, protože v nich nebyli nájemníci, ale jen spálenina, hniloba, vlhkost a zatuchlost, které si Alexandra navždy zapamatovala jako znamení rozkladu. Měla příliš dobrý čich a pamatovala si. Marisa tu znala každý koutek. Nejdřív prošli průchodem, pak proběhli úzkou dlážděnou uličkou a na protilehlé straně prošli skrz pororozpadlý ohořelý dům. A sotva vyšli z tohoto domu, hned uviděli slavný pražský bleší trh, který se rozkládal na obrovském prostranství, jež se svažovalo k temným vodám Vltavy. Zdále bylo jasně vidět, že v pestré, neustále se chaoticky pohybující mase lidí jsou vlastní pasáže a pevný pořádek. Ale jak se k trhu přibližovali, ten pocit zmizel. Vše jakoby se smazávalo a jednoduše se to hemžilo. Každý jednotlivý bod se pohyboval jakoby nesmyslně různým směrem a začalo být jasné, proč se takovému zhluku lidí říká právě takto, bleší trh. Z nájemní čtvrti k blešímu trhu to bylo 500 metrů a děvčata se ještě nezvládla zpamatovat, když došla na kraj davu, jako k kraji propasti. To je ono, vykřikla náhle Alexandra a hrnula se do středu davu, vlekouc Marisu za sebou. Nějakým zázrakem se Alexandra dostala do potřebné řady a za 2-3 minuty jich stály proti vysoké stařence s červenými tvářemi, která před sebou držela roztažený světle šedý angorský svetřík s šálovým límcem, ozdobeným tmavě fialovým proužkem. Nakupuj! Zašeptala Alexandra Marisie a ta velmi rychle promluvila se stařenou česky. Alexandra v tu chvíli sundala batoh a vyndala z něj hlavní cennost 2-kilogramovou americkou šunku. Stařena byla zkušená trhovkyně, ale nedokázala skrýt svou radost. Alexandra vzala mlčky od stařeny svetr a mlčky dala šunku. To je souprava, řekla stařena, ukazujíc tmavě fialovou blůzku a tmavě fialovou sukni, zjevně nechtěla přijít o to, co zůstalo v batohu. Alexandra jí podala batoh a vzala si sukni a blůzku. Lícačka! Zašeptala jí netrpělivě do ucha Marisia. Vojska sovětské armády přešla tou dobou na zimní uniformy, takže na celém blečím trhu byli jen 2 naši mládenci v ušankách. K lítačce to bylo 50 metrů a na volnou cestu také. Alexandra se nevrhla na útěk, ale šla důstojně, aby nepřitahovala zbytečnou pozornost. Marisa šla krok za ní. K lítačce zůstávalo 40 metrů a na cestu taky. K lítačce 30 a na cestu 20. Protáhnout se do druhé řady, děvčatům se povedlo zkrátit si cestu. Alexandra si periferně přece jen prohlédla potenciální pronásledovatele. Byli to vysocí, ramenatí kluci kolem 22, oba desátníci, a jejich tváře pořádně nezahlédla. Byli mladí, ošlehaní větrem a to bylo všechno. Klítač se zůstávalo 20 metrů, na cestu 10. A nakonec tu byla volná cesta a v dálce černé nájemní domy. Ovšem, že neměli běžet, ale dali se na útěk a jeden z hlídky, která již téměř došla na kraj blešího trhu, je zmerčil. Ty čum,
Ta, co zdrá v oficírských botičkách, je naše. Dostaneme je. A urostlí kluci se okamžitě prodřali na cestu. To jsou naši, den po nich. Oba desátníci byli v dlouhých vojenských pláštích a to jim překáželo, ale běželi tak rychle, že vzdálenost mezi nimi a děvčaty se zkracovala každou sekundu. Hoď jim pod nohy vák, přikázala Alexandra. Marise jim hodila svůj batoh přímo pod nohy. Ti se málem srazili čely, jak to nečekali. Tomu, který říkal, jdeme po nich, dokonce spadla na zem čepice. Marise jim batoh úderem o zem praskl a celé bohatství, které v něm bylo, se objevilo vojákům z lítačky před očima. Tyčům americký cigarety. Běžíme. Co pak to tu je? Slyšeli ze zády Marise s Alexandrou. Co na plat? Ale Alexandra byla mistr sportu SSSR. A i Marisia byla rychlá. Zatímco se lítačka probírala ve zboží, které se před ní objevilo, děvčata si stihla udělat 100-metrový náskok. Alexandra nikdy v životě tak rychle neběžela. Fofrem proletěly spojovací podjezdy nájemních domů, ušlyny před očima rodný plůtek barvy námořní modři a lítačka nikde. Kam by s takovou kořistí běželi? Jaký by to mělo smysl? Za 10 minut již pili čaj u staré Nataši a se smíchem jí vyprávěli, co prožili. Trefila si velikost? Zeptala se Nataše Alexandry. Na 30 kroků, odpovídala se smíchem červená Alexandra. Ten svetřík na mne zazářil jak sluníčko. Krásný, to se musí nechat, potvrdila Nataša. Výjimečný, hlavně dohromady s blůzkou a sukní. Moje maminka musí mít výjimečný. Se zvoláním, kterému spolubesednice nerozuměli, řekla Alexandra. Sama nevěděla, proč se jí to stalo. Kde se v její duši najednou vzala tahle ostudná nota panské nafoukanosti. Konec 4. kapitoly.